Vítejte u sledování říjnového vydání pořadu Finish, magazínu s vůní benzínu. Dnes se podíváme na působení týmu RTR Projects v belgickém Spa-Francorchamps, kde český tým absolvoval 12-hodinový závod. Na okruzích zůstaneme i v naší druhé reportáži, kdy si připomeneme účinkování týmu GT2 Motorsport v závěrečném podniku ESET V4 Cupu v Brně. Závěrečného podniku šampionátu 24 hodin Series na evropské půdě se v belgickém Spa-Francorchamps zúčastnil také český tým RTR Projects. Pětice jezdců Tomáš Miniberger, Tomáš Kvolek, Jan Krabec, Karel Bednář a Erik Janiš se s nástrahami legendárního okruhu poprali na výbornou a 12-hodinový vytrvalostní závod dokončili na čtvrtém místě v kategorii SPX. Podívejte se na průběh závodu pohledem týmového videa, které připravil náš štáb. Kvalifikace není úplně tolik důležitá do vytrvalostního závodu, který je 12 hodin a bude se rozhodovat až v závodě, takže uvidíme, jak to zítra dopadne. Bude to rozdělený na dvě skupiny, jedna skupina GTček a druhá skupina o chvíli později s TCRkama. Takže by to mělo být o to víc safe a uvidíme, jakým způsobem se to bude vyvíjet. Je nás tam poměrně dost hodně účastníků, tak snad se to vyvaruje bez kontaktů. Zatím se nám daří, máme trošku nevýhodu tankování, že máme o něco menší nádrž než ostatní soupeři, ale snažíme se to nějakým způsobem zase dohnat strategicky. Měli jsme i nepatrný kontakt s jedním vozem, který nás stál trošku času v závodě, nicméně důležitý je, že auto je v pořádku. To bylo skoro nepříjemnější než včera v noci, musím říct, protože opravdu není vidět vůbec před sebe. Člověk jde poslepu věřit, že tam nebude mít žádnou překážku. Takže jsem byl trošku smutný z druhého stintu, že jsem nejel tak rychle jako v tom prvním, že jsem měl buď pomalý auta před sebou z rychlejších tříd, anebo slunce do obličeje, takže jsem bojoval trošku se vším, ale i tak myslím, že dobrý. Bohužel to auto se rozhodlo taky jít na levou stranu, tak jsem musel prudčeji přibrzdit a ten moment jsem dostal ránu ze zadu, jak se ukázalo, od Seatu. Byli jsme na věži, ten incident se stal zaviněním toho jiného řidiče, ale hlavně jsem rád, že auto je zpátky na trati a že pokračujeme a že dojedeme závod. To byla posádka složená z gentlemanů a
od gentlemana, od rizí gentlemanů až po profesionála, takže jsme byli velice konkurenceschopní a užívali jsme si ten závod, fandili jsme si navzájem a ta atmosféra v týmu, je to prostě jiný sport, než jsou sprintové závody a prostě všichni jsme se tady užívali. Brněnský Masarykův okruh hostil poslední podnik letošního kalendáře ESET V4 Cupu a zóny střední Evropy v závodech automobilů na okruzích. Jako tradičně i tady nastoupil tým GT2 Motorsport a jeho barvy hájili Jáchym Galáš, Libor Milota a Milan Galáš. Český tým nezůstal pouze u tradičních kapových vozů Porsche a Renault Clio, ale do závodu nasadil hned dvě formule. Monopost Formule 3 řídil v Brně Vašek Šafář a jeho loňský vůz Formule 4 pak Tomáš Korený, který se po delší době vrátil zpět za volant Formule. Nejlepší výsledky si v rámci Masaryk Racing Days připsal na své konto Jáchym Galáš. V obou víkendových závodech se radoval z vítězství a pokračoval tak ve výkonech, které předváděl na Slovakia Ringu, i když Jáchym vyhrál poslední čtyři závody, na celkové prvenství to v rámci ESET Clio Cupu nestačilo. Mladý jezdec se ale stal mistrem České republiky v rámci divize 4 do 2 litrů. Po mém vítězství rozhodly první dvě zatáčky, co jsem byl schopný udržet si svoji vedoucí pozici. Potom se začaly uvádět boje o druhou pozici, čímž jsem si získal náskok a náskok jsem si po zbytek závodu udržel. Do velkého sprintu naskočil Milan Galáš a vybojoval páté a čtvrté místo. Se starší specifikací svého Porsche však nemohl na lepší výsledek pomýšlet, ani v rámci vytrvalostního závodu, kde bojoval proti čtyřem vozům Lamborghini Huracán. Tak vytrvalostní závod dopadl přesně, jak jsme předpokládali, že pokud nějaký z Huracánu nevypadne, tak budeme pátí, což se stalo. Absolutně jsme 12. Já se svou první půlkou jsem spokojený, jel jsem stabilní časy po vystřídání. Můj rychlejší kolega auto dovezl do cíle. Myslím, že jsme z toho dostali maximum. S Milanem Galášem tvoří již třetí víkend posádku ve vytrvalostním závodě Libor Milota. Ten závod dojížděl a dle svých slov si jej pořádně užíval. Porsche na dnešní speciály nestačí. Jaké jsou tedy plány na příští rok? Plány na příští rok jsou, chtěli bychom ve spolupráci s Milanem a vlastně s celým týmem GT2 Motorsport pokračovat, abych chtěl jít dál. Chtěl bych se soustředit víc na to, aby jsme trénovali a nechodili jenom závodit zkrátka, ale jsme trénovali a pak závodili. A máme několik variant, s čím vlastně bychom chtěli jet. Jde o to, že potřebujeme auto, který bude aspoň trošku konkurenceschopný a budeme se snažit pak tou PV dohnat ten zbytek. Teď tím, že jedeme z Porsche a jsme tady s tím kapovým Porsche jediný, tak víme, že nám to dává hodně zabrat a na tu špičku nestačíme. A chtěli bychom s tím samozřejmě něco udělat a na příští rok to vylepšit. Premiéru v monopostu Formule 3 si na Masarykově okruhu v Brně prožil Vašek Šafář, který v loňském roce zvítězil v hodnocení Formule 4. Logicky tak následoval postup do vyšších pater motorsportu a dal nahlédnout, jakými kroky se mladý pilot bude ubírat v sezóně 2019. V Brně z toho bylo fantastické dvojí pole position a v prvním závodě dokonce Vašek vedl. Spokojený jsem hodně, vlastně když jsem měl tyhle závody, tak cílem bylo dojet nastupních vítězů a to už jsem si myslel, že by mohlo být maximum. V kvalifikaci se povedlo zajet první místo, vlastně po startu mě předjel Sandro Celler, držel jsem jeho tempo, potom se mi povedlo předjet v předposledním kole. Udělal jsem si malý náskok a pak vlastně byla červená vlajka a závod skončil, takže jsem vyhrál. Jelikož byl ale závod zastavený červenými vlajkami, bylo z toho druhé místo, když se oficiální výsledky počítaly dvě kola nazpět. Druhou pozici si Vašek vyjel také v neděli. Na Masaryk Racing Days se představila v týmovém zbarvení také Formule 4, kterou po brněnském okruhu proháněl Tomáš Korený. I on si na své konto připsal dvě druhá místa a z návratu do monopostu měl velkou radost. Celý víkend postupně zrychloval a Formule 4 přišel na chuť. Uvidíme, jestli právě toto bude pro Koreného v příštím roce směr.
A to je z dnešního finiše opravdu vše. Opět se na vás budeme těšit za měsíc. Do té doby naviděnou.